Se těším, ale teplota to je. Ale co mě to, mě normálně konečně optimálně. Málo lidí se těší toho, že je na Havaji. Ako vy dve vnímáte to, že jste na Havaji? Co tam děje? Se z prázdniny co vyrobíte? A kupete se v havajských vodách? Hej. Dívčata, vy z Havaja? A z kady? Mňagova. Mňagova? A kde Mňagov? To taký Ostriju? Dobrý. Si užijte, no ne. Havajská voda slibná. To, že jsou Havajovce tam, kde jsou. Haló. Havajské ovce? Máš to dobře natočené, Mali. Tu potokovou epizodu. Ponorkovou? Havajské vodopády.